Ok, takže já zdravím všichni učiné druhy tady vedra. Vítám vás u dalšího videa. Tentokrát tu máme další Henry Stickman hru, protože předchozí dvě videa se vám potřičně líbily. Dneska se budeme vloupávat do banky, lidi. Dneska máme, wow, krásná banka, ok, taková typická banka uprostřed pouště, jo, úplně běžný. A máme tady opět na výběr. Mimochodem, tohle je jedna z úplně prvních her, ta, co jsme hráli naposledy, tak byla poslední Henry Stickman hra, která vyšla v roce 2015. Tohle je z roku 2008, takže je mnohem starší. Tak uvidíme, z jaký hry se vyvinula tam. Dobře, já bych šel do pytle a dal bych si prostě převlečeme se za to, že jsme pytel peněz. Já si myslím, že to by mohlo fungovat nejlíp. Nevím, jak jsme se dostali do toho kamionu, ale... dočkej, my tam ještě nejsme, jo, dobře, ale tady je pytel peněz, kámo, pojď pěkně. Ano, to jsem si všimnout, kámo. Ok, to ti prostě vypadlo. Čau, chlapi. Yes, přesně, abyste byli v klidu. Nice, tak teď prosím, hoši, musíte řídit podle předpisu, jo, jinak zemřu. Ok, to bylo jednoduchý. Ne? Já jsem přímo v sejfu, nice, akorát, jak se odsud dostanu? Ale jsme u všech prachu. Oni tam mají lasery? Ne, oni tam mají laserovou detekci. No tak, hoši, to je trapný, ok, fajn. To bylo hodně rychlý začátek a konec, že se to všechno povedlo. Ok, znova. Ok, takže máme tady na výběr, buď můžeme použít, já nechápu, jak by jsem vůbec dostal Wrecking Ball, jakoby, což Miley Cyrus, kámo, nebo co se děje. Laserová vrtačka, exploze, to ne, to přiláká pozornost, zkusíme podkopat tunel. Připrav si záda, kamaráde, a co to děláš? Oh, nice, ok. Proč? Yes, to je ono, trávnej krtek. Nice, a teď tě přejede vlak, jo, to je úplně obvious, nebo ne? Ne, tady v té hře se nikdy... OK. Další stanice IP Pavlova. Dobře, zkusíme tu laserovou vrtačku, kámo. Nevím, kde si ji tam vzal, nevím, kde si zase vyčaroval, ale nebudu se ptát, OK, nejspíš ji prostě fakt předem připravil. Okay, to vypadá dobře, ne, jako, že bys to udělal zrovna nejsymetričtější. Kámo, no tak, neříkej mi, že jsi nemohl prostě uhnout. OK, lidi, dáme tu explozi, ačkoliv si myslím, že ta exploze fungovat nebude, protože prostě, kde jsi vzal ten kus zdi, kámo? Já, ne, víš co, já se nebudu ptát. Dobře, pojď, exploduj to. O ne, teď to exploduje, koukejte na to. A dostal se dovnitř. Neříkej mi, že celou dobu mám prostě použít teleporter. Proč mě to nenapadlo do začátku? Ne, on se teleportuje někam úplně pryč, že? Doprostřed zdi, kámo, ty jsi skončil, to ti nevyšlo, takže Wrecking Ball bylo celou dobu řešení, kámo, no tak, ok, já jsem se, dobře, ne, že bych byl expert na vloupávání se do bank, ale tohle definitivně není způsob, jakým bys to měl dělat, tak jo, no pojď dopředu toho, ne, ty zdi se to jenom, ne, počkej, opravdu? Počkej, to je nějaký zvláštní, já už jsem zkusil úplně všechno. Teď jsem fakt hodně zmatený, lidi, jak je to dobře, zkusíme znovu teleportér, třeba tam nakliká něco jiného. Já jsem zkusil úplně všechno, ale... Tady prostě není možný se do té banky dostat, lidi. To nejde prostě. What? Ok, lidi, vzhledem k tomu, že jsem zjistil, že tohle je doslova všechno, co v té hře je, prostě vy jste tak špatný, že nejste schopný se do té banky dostat, ta hra nemá nic jiného. Jo, to je celý, takže jsem si řekl, že to je celkem na prd. Tak jsem si řekl, že bychom se mohli ještě podívat na nějaký příspěvky z Redditu, to je celkem na prd. Koukejte, borec si pořídil Audinu, najel v ní 100 mil a začala mu hořet. Wow, to je fakt smůla, kámo, to je smůla. Ok, trošku mám Backstrixový flashbacky s tím, kolik najel v tom svém merglu. Borec napsal prostě, naboural jsem ti auto a předstírám, že píšu svoje bankovní informace nebo svoje pojišťovací informace, protože lidi mě sledujou. Doufám, že můžeš spravit svoje auto, díky, čus. Jo, takhle to chodí, lidi, takhle to chodí, když vám někdo nabourá auto, nejsou tam kamery, to je smůla. Borec si snaží žrát svoje nudle a mafie si přijde vyřizovat svoje účty. Kámo, pozor na ty dveře, jde, teď bude mít střepy v nudlích, dávej bach, oh shit. S nožema? A týpek vypadá, že ho to vůbec nějak jako nerozptiluje prostě. On se snaží podle mě jenom nevyšilovat, ok? Když tam naběhnou týpci s mačetama, tak si prostě žerete svoje nudle a tváříte se, že je všechno v pořádku. Tak když tady si koupíte tričko a chcete dělat reklamu Mekáči a místo toho děláte reklamu na prdele. Jo, to je nepříjemný, to je těžký život, kámo. Mrzí mě to, ale S is the way, as we can. Gerard Butler se vrátil k sobě domů potom, co skončily kalifornský požáry. Jo, ok, to je naprd a uznávám, že to asi víc trošku naprd, než to, že ta hra měla asi 3 minuty gameplaye. Třeba jo, ne vždycky to vyjde podle plánu.
Doufám, že jste si užili tohle kratoučký video, lidi. Hoďte palec hore, zahraje určitě víc Henry Stickmin her, nějaký, který ideálně budou mít více jak 2 minuty. Co se sakra stalo, tahle hra, já tomu nevěřím, já zkusím ještě jednou něco, já nevím, tady něco musí fungovat, zkusíme podkopat tunel. Třeba tam teďko ten vlak nepojede, lidi. Třeba tam teďko ten vlak nepojede, třeba změnili jízdní řády, ok, podívej se na Eidos, kámo. No, Express do Bradavic tam stále je smůla, oh well, nedá se nic dělat. Mějte se krásně, lidi, zatím čau. I can give a fuck about it.